early Czech Yatra Sankirtan adventures. Sankirtan Prabhu mě požádal, abych mluvil o dávných sankirtanových dobrodružstvích v Česku. Yes, I don't know if there was this terminology in this country, but there was this notion of what was called the Iron Curtain. Nevím, jestli to bylo přímo v této zemi, ale byl ten výraz železná opona. And as we all know, Srila Prabhupada wanted the prediction, which we find in Chaitanya-charitamrita from Chaitanya Mahaprabhu, that the chanting of the holy name would go all over the world to every town and village. Prabhupada wanted to realize that. Srila Prabhupada chtěl zrealizovat tu předpověď, která se nachází v Chaitanya Bhagavatě, že zpívání svatého jména bude po celém světě. That all over the world, in every town and village, Nagara Adi, villages and towns and everything. Sarvatra Prachar, the preaching, the spreading of the Lord's name would be known. Ta předpověď říká, že v každém městě, v každém vesnici, po celém světě bude kázání a bude tam známo svaté jméno Pána. And so, Iron Curtain or no Iron Curtain, there had to be also some effort to spread the mission also here on the eastern side of that so-called curtain. Takže železná opona nebo ne, ale prostě to kázání se muselo dostat i za tu oponu. You have this book in Czech language which gives great detail, history written by Ashwahari Prabhu. Ashwahari, yes. So, how many have read that book? Kolik z vás četlo tu knížku o historii Hare Krishna v Česku, kterou napsal Ashwahari Prabhu? Not so many. Tak moc úplně ne. So I haven't read the book because I don't read Czech language, yes. But still I will recommend it. Já jsem ji nečet, protože česky, ale stejně vám ji doporučuji. Because anyway, I think it's nice to know, to have a sense of history, the mission that we take part in. Myslím, že je dobrý mít pojetí o historii mise, které se účastníme. For the same reason, I recommend that you read, of course, Srila Prabhupada's biography from HH Swami. Ze stejného důvodu doporučuji, abyste četli Lílavetuš od Sattvarudas Goswamiho. But perhaps you only have the abridged edition. Ale vy asi máte v češtině jenom tu kratší verzi. Yes. Yeah, the full edition in English of Prabhupada's biography is at least 6 times bigger than the abridged edition. Tento životopis Prabhupády v originále neskrácená verze je asi 6krát delší než ta zkrácená. I want to mention just now on the Prabhupada's asana, one devotee brought the
second part of Transcendental Diary of Chaitanya-charitamrita Prabhu translated into Czech as offering to Srila Prabhupada. So it will be available for devotees right today. Oh, good. You want to announce? Právě dnes dorazil druhý díl transcendentálního diáře Šrily Prabhupády v českém jazyce. Dnes přímo z tiskárny. That means the first volume. Yes. Okay. And there's 5 volumes, and I think he's been working on the 6th volume. Yes. The last one is published now. Angličtině už je 6 dílů. So yes, and you have some history also of Czech-charitamrita in this book. Tak vy máte i historii české játry v této knize od Ashwari Prabhu. And probably there's a lot in that book where I might have been involved, but he knows more than I remember about what happened. Asi v té knižce je něco, i co jsem dělal já, ale on toho ví víc, než co si pamatuju já. Basically, in my own travels in those days, starting in 1976, I was always the sidekick. Že the assistant. v podstatě, když já jsem začal cestovat po těchto zemích v roce 76, tak jsem byl vždycky jako spíš takový pomocník. Pomocník. Pomocník, yeah. To 2, 3, 4, 5 different devotees. Pomáhal jsem asi 5 různým oddaným. Including especially dear Krishna Prabhu, who is now Bhakti Chaitanya-charitamrita Swami. Jeden z nich byl Dhir Krishna Prabhu, který je dnes Bhakti Sudhir Goswami. We would just, our system basically, first of all, we would travel in a Lada cart, this Russian cart. Takže my jsme měli takový systém, že jsme cestovali v ruském autě značky Lada. The idea was maybe we could sort of blend in by having a commonly used car used in the East. Takže jsme si říkali, že tak jako splyneme, nebudeme moc vidět, když budeme mít takové to východoevropské auto. But of course we had Western license plates, so jenom že jsme měli německou poznávací značku. Kind of a giveaway. Takže to nás prozrazovalo. And in general, I can say, which Ashwari can confirm, that as quiet and secret as we tried to be, actually, the officials knew everything we were doing. A my jsme se teda snažili být jako nenápadní a tiší, ale ve skutečnosti to bylo tak, že ty autority státní věděli o nás všechno. And our system, if you can call it that, was to, sometimes we would have one address, maybe a phone number, but one address of someone who had shown some kind of interest to perhaps a previous contact, and we would go to that person's flat and knock on the door. Takže my jsme měli takový systém, jestli se to dá nazvat, že jsme měli adresu nějaké osoby nebo někdy telefonní číslo a byl to nějaká osoba, která projevila už předtím zájem a my jsme tam jeli do toho bytu a zaklepali jsme na dveře. And of course we were not dressed as Hare Krishnas, we were dressed in
Western modern clothes. Byli jsme samozřejmě oblečeni v normálním západním oblečení. And we would say, here we are, how would you like to have some program? Tak jsme řekli, no tak dobrý den, jsme tady, nechcete udělat nějaký program? And sometimes they would say, oh yes, very nice, yes. They would invite their friends, and then we would have a little program in our house. A někdy řekli, ano, to je velice pěkné, pojďte dál. Pozvali své přátelé a my jsme udělali v tom jejich bytě program. And we would chant softly. Try to not be too loud to disturb the neighbors. Zpívali jsme většinou potichu, aby jsme nerušili sousedy. And we would cook some prasadam. Uvařili jsme nějaké prasáda. Basically, halava, simply wonderful, and potato sabji. Většinou to byla halva, simply wonderful a bramborové sabji. And because we could always get the ingredients for these. Protože na tyhle věci jsme vždycky mohli koupit tu bogu. And here comes another one of these huge guys. And sometimes it would happen that we would have such a program, and then maybe the next time we would come, we would contact again, and the person would say, oh, no, sorry, I have nothing to do with you. A někdy se potom stalo, že když jsme zavolali nebo kontaktovali tu osobu, u které jsme dělali ten program po druhé, tak oni řekli, ne, děkuju, nechci s vámi nic společného. Then we could understand that they had been warned from the previous time that there could be trouble if they would have any further contact with us. Tak jsme pochopili, že prostě je varovali, že jestli se s námi budou stykat, tak budou mít problémy. This would happen especially, I don't remember if it happened in Croatia, in Czech Republic, but it happened in Romania. A tohle se dělo často v Rumunsku. Romania was especially oppressive. V Rumunsku bylo velice jako, tam to potlačovali hodně. Here in Czech Republic we found, of course at that time it was Czechoslovakia. Dříve to nebylo, to bylo Československo. And here we found we found serious interested people, and we also found that we were in a world of speculators. A tady v Československu jsme nacházeli lidi, kteří se opravdu vážně zajímali, ale zároveň jsme zjistili, že je to země spekulantů. Yes, in Czech people especially they like to travel in the mind in various ways. Češi rádi cestují různými způsoby ve své mysli. And so that was sometimes interesting how to relate with that tendency. Tak to bylo někdy zajímavé, jak se vztahovat k těmto sklonům. We would also find that people were interested in us, not necessarily because of what we were doing or what we had to say, but because we were from the West. A někdy se stávalo, že lidé se o nás zajímali ne proto, že by se zajímali o filozofii a podobně, ale proto, že jsme byli jednoduše ze západu.
okay, that is, and you know, yena tena prakarena, one way or another, mana Krishna nipeshai, attract people to engage the mind of Krishna. So if it helps that we are Westerners, okay. Je řečeno, že tak či onak, jakýmkoliv způsobem máme zaměstnat mysl v Krišnovi, takže když jim pomohlo, že jsme byli ze západu, tak proč ne? There was one event which I was trying to remember the place. It was north of Prague, and we had this event over a weekend in some sort of hotel retreat place. And I remember there was an initiation. Jednou si vzpomínám, že nevím přesně, kde to bylo to nějaké místo severně od Prahy, byl to nějaký hotel a tam bylo zasvěcení. It was quite an adventure in a sense that, you know, we actually made a yagya fire and there were quite many people there. Bylo to v jednom smyslu takové dobrodružství. My jsme skutečně tam udělali to ohniště a bylo tam spousta lidí. And we knew that it was risky. A věděli jsme, že je to riskantní. But somehow we were encouraged by the local devotees at that time. It's okay. Ale ty místní oddaní tehdy nás pozbudili, prostě je to v pořádku, pokračujte s tím. But sure enough, we were watched. Ale zajisté byli jsme sledováni. I must say, the Czech system of, you know, secret intelligence was quite good. It was quite expert. Musím říct, že ten český systém špionážní byl docela jako na dobré úrovni. But also in Poland, I found out years later that there's a whole, you know, police file with all the information about me. Později jsem zjistil, i v Polsku například jsem zjistil, že tam je na policii celá složka o mně. Yeah, it was, I had to laugh when I discovered how much they knew about us. Já jsem se musel smát, když jsem zjistil, kolik hodně toho o nás věděli. Because we were thinking we were so clever, nobody knows, you know. Protože my jsme si mysleli, že jsme velice chytří, že o nás nikdo nic neví. I don't remember ever getting in trouble in this country. Nikdy si nevzpomínám, ale že bychom se dostali opravdu do potíží v této zemi. But I do remember getting in trouble in Poland. Ale jednou jsme se dostali do potíží v Polsku. And it was, you can say, directly caused by not strictly following a rule which we were given. And I'll explain it. A bylo to způsobeno tím, že jsme přísně nenásledovali pravidlo, které nám dali. The rule was never stay in one place more than one day. Pravidlo bylo nikdy nezůstat na jednom místě díl než jeden den. So myself and dear Krishna, we were with Uttama Bhakti, the first Polish devotee, disciple of Srila Prabhupada, who is now by Sridhar Maharaj. Takže my jsme byli s Dhir Krishnou a byl tam s námi ten Uttama Bhakti Prabhu, což byl první polský oddaný, který je dneska Maharaj. And we had a very nice program in a college dormitory.
Měli jsme velice pěkný program v jako univerzitní koleji. Univerzitní kolej, kde studenti bydlí. And after the program, the people there, the students, were saying, "Let's do this again tomorrow evening." No a studenti nám říkali po tom programu, no tak uděláme to ještě zítra znovu večer. And we said, well, actually we should be moving on. No, please stay for one more day. A my jsme říkali, no ale my bychom se měli posunout dál, ale oni, ne, zůstaňte ještě jeden den. Well, there seems to be a lot of enthusiasm. Who knows, maybe some devotees will come up. Tak jsme si říkali, no tak oni jsou tak nadšení a možná tady vzniknou nějaký nový oddaní. So we agreed to stay. They didn't offer us a room to stay in. We slept in the car. Takže jsme zůstali, ale oni nám nedali nějakou místnost, takže jsme spali v autě. It wasn't the first time that we had to sleep in the car. Nebylo to poprvé, když jsme museli spát v autě. And I really cannot recommend sleeping in a lada. A opravdu vám nedoporučuji spát v ladě. There's nothing comfortable about a lada. Whether you're sitting up awake, driving, or trying to sleep, there's nothing comfortable. Takže lada vůbec není pohodlná ani za jízdy, ani když se tam pokoušíte spát. Anyway, we had a relatively peaceful rest. Tak jsme si relativně dobře odpočinuli. Until early in the morning. Ale potom brzo ráno. There was a knock on the window. Nám zaklepal někdo na okno. It was the police. Byla to policie. And the police had been phoned by the lady who was in charge of this hostel. A policii zavolala ta paní, co měla na starostu ubytovnu. And they were very polite. Byli velice zdvořilí. But we had to show our identification, and then we had to show what's in our car. A museli jsme ukázat doklady a co máme v autě. And in the car we had some Polish Ishopanishads. V autě jsme měli polské Ishopanišady. I think we had a package of 20, maybe 40, I don't remember now. Možná 20 nebo 40. So they took the Ishopanishads and they invited us to join them at the police station. This was in Torun, sort of northeast Poland. Takže oni nám vzali ty Ishopanišady a pozvali nás na policejní stanici. To bylo v Toruni, severovýchod Polska. And they brought us into this, it was like a conference room. It's a big table, many chairs, and there were several policemen sitting around the table, and they passed out the Ishopanishad to each of the police. Takže přivedli nás do nějaké jako konferenční místnosti, tam byly velké stoly a tam seděli policisté u těch stolů a oni každému z těch policistů rozdali jednu Ishopanishadu. And they were all sitting there reading Ishopanishad. A všichni tam seděli a četli Ishopanishad. I really wish I could have made a photo. Já opravdu tehdy jsem měl udělat fotku. That wasn't possible. Ale nešlo. So we were kind of holding our breath because we were thinking this would be a problem. Tak jsme seděli se zatajeným dechem a mysleli jsme si, tak tohle může být problém. Especially if they read Prabhupada in the introduction to Sri Ishopanishad. Prabhupada speaks about spiritual communism.
Zvláště když si tam přečtou úvodu, kde Prabhupáda mluví o duchovním komunismu. And, you know, we were afraid that they were going to read that and go, oh, this is something political. This is very bad. Tak jsme se báli, že si to přečtou a řeknou, že to je něco politického, to je velice špatné. So for some time there was silence. They were all reading Ishopanishad. Takže nějakou dobu bylo ticho, všichni četli Ishopanishad. And after some time they started speaking and we couldn't understand what they were saying, but we could understand the tone of what they were saying. A za chvíli začali mluvit, ale my jsme jim nerozuměli, ale vnímali jsme tón, jakým mluví. And the tone was not bad. They were speaking like, it's okay, it's nothing special, it's okay, nothing to worry about. A jejich tón nebyl nějak nebezpečný, oni znělo to jako, že no, to je v pořádku, to není čeho se bát. Yes, and so we were very relieved. Tak se nám velice ulevilo. In the end, again, very politely, they said, so we will be keeping these books. Takže nakonec velice zdvořile řekli, tak my si ty knížky necháme. Who knows, maybe they wanted to read the book. Kdo ví, třeba si to chtěli číst, ty knihy. We will be keeping the books, but and you can continue your travel. Please leave Torun today. Tak řekli, my si knížky si necháme a vy pokračujte na cestě a odjeďte prosím z Toruně. And we were very relieved and we continued on our journey. Tak se nám ulevilo, pokračovali jsme v cestě. And I guess it was weeks later, after we had been out of Poland, we wanted to come back to Poland. So we went to Berlin to get a visa. No a za pár týdnů, my jsme odjeli teda z Polska, za pár týdnů jsme se chtěli vrátit, tak jsme jeli pro víza do Berlína. And we made the application and the response was, sorry, you cannot have visa. Tak jsme požádali o víza a oni nám řekli, omlouváme se, nedáme vám víza. Dlaczego nie? No answer. Když jsme se zeptali, proč ne, tak žádná odpověď. So we understood that our names were on the blacklist as a result of that time. Takže výsledkem té události bylo, že jsme byli na černé listině. So I was banned from Poland for 10 years. Takže jsem vlastně nemohl vstoupit do Polska 10 let. From 1979 to 1989. Od roku 79 do roku 89. And 1989 there were so many changes. Basically the Iron Curtain was kind of pulled aside. A v tom 89. tak ta železná opona byla rozhrnuta. It looks like now it's getting built again. maybe in a different place, but to vypadá, že se zase bude někde stavět železná opona někde jinde. But to back up a little about the Polish Ishopanishad. Ještě ohledně té polské Ishopanishady. Because I mentioned this morning that we discovered this new Vaishnava sport called book smuggling. Jak jsem řekl dneska ráno, že jsme vynalezli nový vajšnavský sport pašování knih. So a particular exciting sport event was the bringing of the Polish Ishopanishad not into Poland but into East Berlin. Takže velice speciálně vzrušující sport bylo pašování Ishopanishady do východního Berlína. We knew that if we could get
books into East Berlin, then it would be no problem for devotees from Poland to pick up those books and bring them back. My jsme věděli, že když je dostaneme do východního Berlína, tak polští oddaní nebudou mít problém si je dovést do Polska. So I had been, visiting West Berlin several times, and also sometimes visiting East Berlin. So we had contact in East Berlin, and I knew also something of the geography of the highways connecting East West Berlin with West Germany. I knew the map pretty well. Takže já jsem navštěvoval několikrát západní i východní Berlín a znal jsem, měli jsme tam nějaké kontakty a znal jsem, jak to tam je geograficky, různé ty dálnice, jak je to propojeno mezi sebou. And I had an idea how it might be possible to just drive some books into East Berlin. Takže jsem měl takový nápad, jak by se to dalo udělat, prostě dovést nějaké knihy do východního Berlína. I když to bylo přísně zakázáno. And in those days, we were younger, we were more adventurous than nowadays. Now I'm a little more cautious. Dřív jsme byli mladí a měli jsme rádi dobrodružství. Dneska jsme trošku už opatrnější. But we decided let's give it a try. Ale rozhodli jsme se, tak to zkusíme. So we set up the time of meeting with devotees in East Berlin. Tak jsme si domluvili čas setkání s těmi oddanými z východního Berlína. Mind you, this is before mobile phones. A připomínám, to bylo před tím, než existovaly mobily. So, now with mobile phones, no problem, but we had to arrange everything in advance. Dneska to není problém, ale předtím se to museli nějak dopředu zařídit. And then the books were published in West Germany, somewhere in northern West Germany. So I took a van to the printer and picked up one pallet, 5,000 copies of Polish Upanishad directly from the printer. Ty knihy byly v tiskárně někde v západním Německu, takže my jsme jeli s venem přímo do té tiskárny, naložili jsme 5,000 celou paletu Upanishad. And then I drove them to West Berlin by the usual transit route, which is no problem. A pak jsme jeli tu tranzitní dálnici do západního Berlína. And then I got a transit visa from West Berlin back to West Germany. A pak jsem získal v západním Berlíně tranzitní vízum zpátky do západního Německa. And on the way back, I made a wrong turn. A při té zpáteční cestě jsem někde jakoby náhodou zabočil. And I became lost. A ztratil jsem se. I wasn't really lost. I knew exactly what I was. Já jsem se nestratil, já jsem přesně věděl, co dělám. But as I was entering into East Berlin, I got stopped by the police. Ale když jsem vyjížděl do toho východního Berlína, tak mě zastavila policie. East German police. Východoněmecká. And before they said anything, I said, "Oh, I'm so glad that you stopped me." A předtím, než stačili něco říct, tak jsem povídal, no to jsem rád, že jste mě zastavili. Because we're lost. We're trying to get to Hanover, and we got, I don't know, we missed a turn or something. Protože my jsme se ztratili, my jedeme do Hanoveru a někde jsme se tady ztratili. And so the police were very helpful. Ty policisté byli velice ochotní. They said, just turn around here and
get on the highway and just keep going straight. Tak řekli, jenom tady se otočte, jděte na dálnici a je to v pořádku. So they let us go. Tak nás teda pustili. They hadn't looked in the back to see that we have a pallet of Naštěstí se nepodívali do auta, že tam máme ty knížky. But now I had a problem. The problem was, does that cancel the whole project? I wanted to get into East Berlin. Police are standing there. This was the way into East Berlin. Takže teď jsme ale měli ten problém, že tady máme ty knihy a jak je dostaneme do toho východního Berlína. But after a few hundred meters, ale po pár stech metrech was a service road. Byla nějaká polní cesta. Tak jsme to zabočili na tu polní cestu. So somehow we got ourselves to our destination. Tak se nám podařilo nějak projet do toho cíle. And we unloaded the books. It was in someone's garden hut, garden house, so it was away from neighbors. Takže jsme vyložili ty knihy, dali to tam do nějakého zahradního domku, takže to nikdo neviděl, sousedí. And then we headed back for the highway to Hanover. Tak jsme se vrátili na dálnici do Hanoveru. And just before we were turning onto the highway, we got stopped by police. A těsně předtím, než jsme najížděli na dálnici, tak nás opět zastavila policie. Fortunately, it was not the same police as the last. Naštěstí to nebyli ty samý policisté jako poslední. Same things. Oh, thank you. We're so happy that we meet you because we're so lost. Tak zase jsme řekli, no to je skvělé, že vás potkáme, my jsme se ztratili. We just want to go to Hanover. Yes, no problem. In my brother's house. Chceme se dostat do Hanoveru. No, není problém, jděte tudy. So that was successful, and from there devotees would take by train each Upanishads to Poland. Takže se nám to podařilo a ti odani potom vlakem vozili ty knížky do Polska. Years later we realized, I realized that the reason we didn't get in trouble then was we had American passports. Později, o mnoho let později jsem si uvědomil, proč se nám nic nestalo, protože jsme měli americké pasy. If we had West German passports, we might still be in jail today. Kdyby jsme měli západoněmecké pasy, tak jsme možná ještě do dneška ve vězení. But somehow the American passport was like, oh, very interesting. We're meeting some foolish American tourists. They don't know what they're doing. Okay. Protože jsme měli americký pasy, tak oni si řekli, no, jsou nějaký hloupí americký turisty, tak je necháme být. Yeah, so like this, there were some adventures. So. But it was, what I liked about preaching in these countries, including Czech Republic, was the really great intensity of interest when someone had real interest, when it wasn't just because we were Western. Takže to jsou některá dobrodružství, co se tady odehrává, ale co bylo opravdu pěkné v přikázání v těchto východoevropských zemích, že když někdo už měl zájem o Kršna vědomí, tak měl opravdu vážný zájem. It was quite some time before the first devotees, Czech devotees, finally said, okay, we're committed. And so in the early days, we could never imagine that there would be so many devotees as there are now.
Na začátku to trvalo velice dlouho, než nějací oddaní se objevili. Prostě, kdo by opravdu řekl, že chce se stát oddaným. Takže my jsme si nikdy nepředstavili, jak se to vyvine, kolik dneska tady máte oddaných. So, yeah, what we see now, I think, it's convincing to me and maybe convincing to you also that Chaitanya Mahaprabhu is active, he is with us, he is making this movement happen as he is. Takže tohleto mě přesvědčuje osobně a možná i vás, že Chaitanya Mahaprabhu je tady, Chaitanya Mahaprabhu je aktivní a vlastně umožňuje, aby se tohle všechno dělo. Maybe we should move more this way to this way. Já se posunu to trošku dopředu. Or you can all make yourself smaller. A nebo se můžete zmenšit. In India, when you get on the bus, you think the bus is already full. V Indii, když nastoupíte do autobusu, myslíte si, že už je plný. And then it becomes twice as full. Tak se naplní ještě dvakrát. As pick up more people. Jak nabírá víc lidí. And when you think, okay, now this bus really cannot hold not even one more person. A pak si myslíte, tak teďka už se sem nevede ani jeden člověk. Then 10 more people. Pak tam nastoupí ještě 10. So this is nothing. Takže tohle není nic. We have so much space. Tady je tolik místa. Enough space to play football. Dal by se to hrát fotbal. Okay, maybe that's enough about that subject. Let's talk about Lord Chaitanya. Takže to bylo k tomu tématu a teď budeme mluvit o pánu Chaitanyovi. And what I thought I might do is explain one way that I found helpful for reading Chaitanya-charitamrita. Já bych chtěl vysvětlit jeden způsob, který je nápomocný při čtení Chaitanya-charitamrity. So I'm going to be explaining something in a slightly analytical way. Takže já to budu vysvětlovat trošku analytickým způsobem. And I know Czech people have analytical minds, so I hope this will resonate for you. A vím, že Češi mají analytické mysli, takže doufám, že to bude rezonovat s vámi. And what I'm going to do is invite you to do a kind of visualization of a kind of diagram. Takže já bych chtěl, abyste si začali vizualizovat takový diagram. It's a diagram which is, you can say it's kind of a yantra, but it's quite simple. Je to taková jakoby dost jednoduchá jakoby yantra. And this yantra is essentially, the structure is concentric circles. A ta podoba té jantry v podstatě jsou jenom kruhy, které jsou soustředné. And the idea of this yantra is to get an idea of how Lord Chaitanya relates in the Chaitanya-charitamrita to different types of persons. Takže ta idea toho obrázku je znázorňuje to, jak se pán Chaitanya vztahuje Chaitanya-charitamritě k různým druhům osob. We can also make this into a three-dimensional yantra, so it would be like a cone.
Dalo by se to znázornit i v třirozměrné podobě, takže by to byl vlastně takový kužel. And at the top of the cone is Chaitanya Mahaprabhu himself. Na vršku toho kužele je Chaitanya Mahaprabhu sám And his immediate associates. a jeho nejbližší společníci. And many more associates. Krishnadas Kaviraj lists more than 300 associates in Chaitanya-charitamrita. A pak je tam mnoho dalších společníků, kterých vlastně Krishnadas Kaviraj vyjmenovává okolo 300. And all of these we can picture as being in the center, within the center circle of this set of concentric circles. Takže tito společníci jsou všichni v tom prostředním kruhu, okolo kterého jsou další ty kruhy. And then we have a second circle, or like a ring, outside, immediately outside the center of Lord Chaitanya and his associates. Takže okolo toho centrálního kruhu, kde je pan Chaitanya se svými společníky, je další kruh. And what we have in this second ring, or this first ring, is different Vaishnava groups. Takže v tomto vlastně prvním kroužku okolo se nachází různé vajšnavské skupiny. And then we can look and see how Chaitanya Mahaprabhu relates with these different groups. Pak se můžeme dívat na to, jak se Chaitanya Mahaprabhu vztahuje k těmto různým skupinám. And the first of these is, although it's never named in Chaitanya-charitamrita, it's the Nimbarka Sampradaya. První z těchto skupin, ačkoliv v Charitamrtě přímo to není zmíněno, ale to je Sampradaya Nimbarka. How do we know it's about Nimbarka Sampradaya? Because we have the description of Mahaprabhu as a young man meeting Keshava Kashmiri. A jak víme, že se jedná o Nimbarka Sampradaju, protože tam je popsáno, že Chaitanya Mahaprabhu se jako mladý setkal s Keshavou Kašmírim. And it turns out that Keshava Kashmiri is a very prominent figure in the Nimbarka Sampradaya. A ukazuje se, že Keshava Kašmíri je velice prominentní osobou v této Nimbarka Sampradaji. And there's some uncertainty about when he lived. Není úplně jisté, kdy žil. One scholar says, well, he was not actually living during the time of Chaitanya Mahaprabhu. Jeden učenec tvrdí, že on ve skutečnosti nežil v době Chaitanya Mahaprabhu. Maybe it was 100 years earlier, they say. Oni říkají, že to bylo možná o 100 let dřív. Of course, the name Keshava is a rather common name. It's sort of like the name Krishna or Hari. Samozřejmě to jeho jméno Keshava je dosti běžné jméno, stejně jako Krishna nebo Hari. So there could have been different Keshavas, maybe more than one who was called Kashmiri or who came from Kashmir. Takže mohlo být více těchto osob, ten Keshava, který přišel z Kašmíru. In any case, we know the story in Chaitanya-charitamrita that Mahaprabhu meets him and they have a kind of literary discussion. Takže tam je popsáno v Chaitanya-charitamrita, že oni se spolu setkali a měli spolu takový literární rozhovor. And apparently this Keshava Kashmiri is a very talented poet. Zdá se, že tento Keshava Kašmíri byl velmi nadaným básníkem. Such that he can spontaneously compose Sanskrit poetry, which he does to glorify the river Ganga. Takže on spontánně na místě dokázal skládat verše, které opěvovaly matku Gangu.
it's not so impossible. I say that because I know one professor, no longer with us. He was a Sri Vaishnava from South India. A tahle ta schopnost skládat verše není nic úplně nemožného. Já osobně jsem znal jednoho profesora, on už tady odešel, ale on byl ze Sri Sampradai v Indii. Very learned and very learned and humble Vaishnava. Byl velice učený a pokorný Vaishnava. And he was for some time with our little institute in Oxford. And one day, this is many years ago, we invited him to Bhaktivedanta Manor for Srila Prabhupada's disappearance observance. Attended with us. Takže on jednou vlastně byl pozván do našeho oxfordského centra a my jsme ho taky pozvali, aby navštívil Bhaktivedanta Manor na den odchodu Šrily Prabhupády. So he was sitting in the temple as different devotees were speaking about Prabhupada memories, glorifications. Takže různí oddaní mluvili a vzpomínali, opěvovali Šrilu Prabhupádu. And then at some point he quietly got up and he went out into the hallway. A on se najednou zvednul a odešel na chodbu. And in a period of, I think it was like 20 minutes, he composed some, I think it was 10 Sanskrit verses praising Srila Prabhupada. A na té chodbě během asi 20 minut sepsal asi 10 veršů v sanskritu, které opěvovaly Šrilu Prabhupádu. And then he came back and said, I would like to contribute to his glorification. Yes, please. And then he read out. It was amazing. A pak se vrátil do chrámové místnosti a přihlásil se, já bych chtěl taky něco říct. Tak on to přečetl a všichni byli z toho úžasní. But we know what happens. Lord Chaitanya, he listens to the 100 verses and he remembers, what is it, 2 or 3 of those verses, and he finds fault with them. Takže co se tehdy stalo, tak ten učenec přednášel ty verše, Chaitanya Mahaprabhu si je vyslechl všech 100 a potom asi 2 nebo 3 z nich si zapamatoval a našel v nich chyby. Because according to Sanskrit poetics, there are very precise rules and guidelines for what constitutes good poetry and what is not so good. Protože podle pravidel sanskritské poezie jsou velice striktní pravidla, podle kterých se pozná, jestli ta poezie je dobrá nebo ne úplně dobrá. So when he explains this in a humble way, this Keshava Kashmir is shocked and confused and bewildered. Takže Chaitanya Mahaprabhu to pokorně vysvětlil a Keshava Kashmir je šokován a zmaten. I lost one. Shocked, confused. Šokován, zmaten a Bewildered. Yeah. Zmaten, yes. Zmaten. Zmaten. Yeah. So anyway, I think you know this story that he was humbled. He was visited by Saraswati Devi herself. Takže vy znáte ten příběh, on byl pokořen, přišla za ním osobně Saraswati Devi. And he understood who he is dealing with. It's not just some young upstart Sanskritist, kid from down the block. Takže on pochopil, s kým má tu čest, že to není nějaký nafoukaný mladý kluk, co umí sanskrit tady od sousedů. Mladý kluk? Young boy. Yeah. Mladý kluk.
He was young, and he was a boy, but he was the supreme personality of Godhead. On byl mladý a byl to kluk, ale byl taky nejvyšší osobnost božství. So the point is, Krishnadas Kaviraj is telling this story to make a point. Takže Krishnadas Kaviraj ten příběh tam dává, protože chce udělat nějaký bod. That actually Chaitanya Mahaprabhu is, because he is the Supreme Lord, he is the knower, he is all-knowing, one of the 6 opulences of the Lord. Že Chaitanya Mahaprabhu, protože je nejvyšší pán, tak ví všechno. To je jedno z těch 6 bohatství. And therefore, indirectly, without saying anything explicit, not even mentioning the sampradaya, but saying, actually, the Gaudiya Vaishnavas are a number more advanced. Takže vlastně nepřímo, aniž by tedy jmenoval tu sampradáju, tak tam tím chce říct, že vlastně Gaudiya Vaishnava sampradaya je o kousek výše. Which is not to say that if you meet someone in the Nimbarka Sampradaya today and you're talking with them, that you should immediately pull out this story and hit them over the head with it. Což ale neznamená, že když někdy potkáte někoho z Nimbarka Sampradaya, tak na něj vytáhnete ten příběh a omlátíte ho o hlavu. I don't recommend that. To nedoporučuji. I recommend making friends with them. Já doporučuji, abyste k nim byli přátelský. Anyway, within this circle, we have the Nimbarkas, we also have the Sri Vaishnavas, we also have the Madhvas. Takže v tomto kroužku máme ty členy Nimbarkovy sampradaya, potom Sri Sampradaya a taky Madhva Sampradaya. The Sri Sampradaya we meet when Lord Chaitanya goes to Sri Rangam, and it's the beginning of the Chaturmasa period, and he stays, he becomes the guest of Venkatavarta, the chief priest. Se Sri Sampradayou se potkáváme, když Chaitanya Mahaprabhu cestoval v Jižní Indii a během období dešťů zůstával v domě Venkati Bhati, hlavního kněze. And again, according to Krishnadas Kaviraj, they have a very friendly relationship, one in which they are, Lord Chaitanya is joking with him. A podle Krishnadas Kaviraje měli velice přátelský vztah a Chaitanya Mahaprabhu s nimi vtipkoval. Joking in a teasing way. A trošku jako chtěl potrápit. Teasing that you are worshipping Lakshmi Narayan. Yes. Potrápit v tom smyslu, že on jim říkal, vy uctíváte tedy Lakshmi Narayana? Ano. So, why is it that your Lakshmi Devi wants to go to Vrindavan and join in the rasa dance? No, tak proč tedy Lakshmi Devi dělá odříkání, aby se mohla účastnit tance rasa? Why is this? No, proč to tak je? So in this way he's kind of in a friendly way poking Venkatavarta. Tak tímhle způsobem tak přátelsky pošťuchuje Venkatavartu. And again, Krishnadas is making this point that thus we can understand the Gaudiya Vaishnava understanding of ultimate reality, of the absolute truth, is actually a step above the Sri Vaishnava understanding. A opět Krishnadas Kaviraj tímto vlastně chce zdůraznit, že pochopení Gaudiya Vaishnavské sampradaya je o krůček výše než Sri Sampradaya. Výše. But again, if you meet a Sri Vaishnava, I don't recommend that you take out your
Chaitanya-charitamrita hammer and start hammering. A znovu, když se potkáte s někým ze Šri Sampradai, nedoporučuji vytáhnout kladivo Šri Chaitanya-charitamrity a bouchat ho s ním do hlavy. The encounter mentioned about engaging with Madhva tradition is quite short. Dále to setkání s Madhva Sampradajou tam je dost krátké. Basically, Lord Chaitanya has a discussion, and the conclusion is he's not impressed. V podstatě oni tam měli nějakou diskuzi a závěr byl, že na Chaitanya Mahaprabhu to neudělalo velký dojem. He kind of goes away just shaking his head. On jenom prostě odejde a třese hlavou. They're nice, they're Vaishnavas, Hare Krishna. Jsou dobrý, jsou Vaishnavové, Hare Krishna. Okay, so we're looking for those who have just come in. We're imagining a diagram with the center of Lord Chaitanya, all his associates. Around this is a ring consisting of the other Vaishnava Sampradayas. Pro ty, co přišli pozdě, tak mluvíme tady o takovém diagramu obrázku, kde Chaitanya Mahaprabhu se svými společníky je uprostřed toho kruhu a v tom kroužku okolo se nachází jiné vaishnavské sampradaj. Now we're moving to another ring, which is further out, and it's surrounding this first center, first ring. Přesouváme se do druhého kroužku, který obklopuje tyto dva uprostřed. And here we have the general characteristic is representatives of Brahminical culture. Osoby v tomto kroužku jsou zástupci brahmanské kultury. But who are these representatives? Well, one of them is Prakashananda Saraswati. Kdo jsou tyto zástupci? Jeden z nich je Prakashananda Saraswati. And he's of course a sannyasi. On je sannyasi. But what is his idea? What is his philosophy? Ale jaká je jeho filozofie? It's well, basically it's labeled as Mayavada. Říká se tomu v podstatě Mayavada. Which, as we all know, Lord Chaitanya is not very happy with. Jak víme, tak Chaitanya Mahaprabhu s tím nebyl moc šťastný. So much he was not happy with it, according to Krishnadas, that Krishnadas describes their encounter twice, and a third time he talks about getting ready for that encounter. On byl až tak nešťastný, že Krishnadas Kaviraj to popisuje vlastně dvakrát. A potom, jak se měli setkat po třetí, tak on se na to připravoval. And then he meets Sarvabhauma Bhattacharya. He is of a similar philosophical orientation. He's a householder. A potom se potkává s Sarvabhaumou Bhattacharou, který měl podobnou filozofii, ale byl hospodář. In both cases, practically the same message is given by Krishnadas about what Lord Chaitanya said, how he was responded to. V obou těchto případech v podstatě Krishnadas Kaviraj popisuje to podobně, že se to odehrálo podobně, podobné argumenty tam byly, pan Chaitanya si to vyslechl, podobně odpověděl. And I'll just keep moving to the next. There's another ring further out. Přesuneme se do dalšího kroužku, který je ještě více venku. Now, what's significant? Notice we have the center, and then we have going further and further out from the center. Co je důležité, všimněte si, že máme to centrum, ten střed, a potom se pohybujeme dál a dál od středu. Which means we're getting further and further away, philosophically and culturally. To znamená, že se dostáváme od toho středu dál z pohledu filozofického a kulturního.
But Lord Chaitanya is meeting, he's reaching out, he's encountering all of these different sorts of persons. Ale pan Chaitanya se setkává a vlastně má nějaké výměny s těmi všemi různými typy lidí. And this next category actually has 3 different subcategories. A ta další kategorie má takové 3 pododdělení. One is the tantrics. Jedna je tantrici. There were apparently a lot of these tantrics in Bengal, in Navadvip also. Zdá se, že v Bengálsku bylo hodně těchto tantriků, i v Navadipu. And we have the story of how the tantrics made trouble for Srivas Thakur, trying to implicate him as being a secret tantric. Víme, že jednou se ty tantrici pokusili vlastně jakoby kompromitovat Srivas Thakura, jako, že ho chtěli ukázat, že on je taky tantrik. Then we have the Buddhists. Pak tam jsou buddhisté. We meet the Buddhists in South India. Lord Chaitanya visits South India, and there he meets a group of Buddhists who want to make trouble for Lord Chaitanya. Na cestách po Jižní Indii Chaitanya Mahaprabhu potkal skupinu buddhistů, kteří se mu pokusili dělat potíže. And there's that curious pastime in which they attempt to offer some untouchable food to Lord Chaitanya. Tam je zajímavá zábava, kde oni se pokusili nabídnout pánu Chaitanovi nedotknutelné jídlo. And then this big bird, I think it's a crow, comes and grabs the plate before Lord Chaitanya touches it. A najednou se tam objevil obrovský pták, který chytnul ten tác předtím, než to pán Chaitanya se dotkl. How strong this bird was. To je úžasné, jak ten pták byl silný. He picks up this plate, lifts it up and drops it on the head of the chief of these Buddhists. Takže chytnul ten plate, vynesl ho nahoru a potom ho hodil a spadlo to na hlavu vedoucího těch buddhistů. And he falls unconscious. A on omdlí. And his followers are all standing around pulling their sikas, except they don't have sikas because they're Buddhists. Takže on tam leží a všichni jeho žáci stojí okolo a tahají se za šiky, ale oni žádné šiky nemají, protože jsou buddhisti. Tak jenom kývají hlavami, co dělat. And then Lord Chaitanya tells them, chant Hare Krishna, this will wake him up. A pan Chaitanya jim povídá, zpívejte Hare Krishna a toho probudí. So they chant Hare Krishna and the master wakes up. Tak oni zpívají Hare Krishna a ten jejich vedoucí se probudí. And everyone lives happily ever after. A všichni žijí až na věky šťastně. There's another with subcategory within this, and that is the tribals. A v tom kruhu je další podkategorie, a to jsou domorodci. Kmeny. Who are Lord Chaitanya meets tribals called Vilas when he's on his way to Vrindavan through Jharikand forest. S těmi domorodci se pan Chaitanya setkal, když cestoval do Vrindavanu lesem Jharikanda. And there's just a couple of verses mentioning that Lord Chaitanya meets them, and they're inspired by Lord Chaitanya. He inspires them to chant Hare Krishna. Je tam o tom jenom několik veršů, že se potkali s Chaitanya Mahaprabhu a on je inspiroval, aby zpívali Hare Krishna. We might want to put the common folk in general into this category. Do této kategorie můžeme zahrnout i obyčejné lidi. Because we understand wherever Lord Chaitanya went, he would chant Hare Krishna and people would hear.
and they would also chant Hare Krishna. Kdekoliv Chaitanya Mahaprabhu šel, tak zpíval Hare Krishna a lidé to slyšeli a taky začali zpívat Hare Krishna. There's another category, another ring, if you like, which is further out. A potom je tam další kroužek, který je ještě dále od středu. And this is constituted of Muslims. A tam se nachází muslimové. So this is a separate category because there's a greater distance in terms of cultural commonality to the others up to this point. Takže ten kruh je, tato skupina je ještě dále od středu, protože je tam větší kulturní jako rozdíl než mezi těmi ostatními skupinami. And Krishnadas Kaviraj makes several references to Muslims and encounters with the devotees with Lord Chaitanya in Chaitanya-charitamrita. Krishnadas Kaviraj v Charitamrtě popisuje několik setkání muslimů s panem Chaitanyou a oddanými. And especially, of course, we like to remember Srila Namacharya Thakur. Samozřejmě my nejradši vzpomínáme na Namacharyu Haridas Thakura. Now there's different accounts. Generally it's understood he came from a Muslim background and then he took up chanting Hare Krishna. Jsou různé jako výpovědi, ale říká se, že on byl z muslimské rodiny a potom začal zpívat Hare Krishna. And he, another version is that he was he was born in a, I don't like to use the word Hindu, but actually that word comes in the Chaitanya-charitamrita. Jiná verze říká, že on se narodil v takzvané, už nepoužívám to slovo rád, jako hinduistické rodině. And that he was orphaned and then he was adopted by Hindu and by Muslims. Takže that's another version. Ta verze říká, že on byl z takzvané hindu rodiny, ale pak byl sirotek a adoptovali ho muslimové. And there's one understanding that he was actually a Muslim peer. Peer is like we would say sadhu, perhaps. A říká se dokonce, že on byl takovým muslimským jako sádhuem. Who, as a kind of Sufi saint, liked to chant Hare Krishna. Který jako podobně ty sufíští svědci, on rád zpíval Hare Krishna. And the devotees called him Haridas. A oddaní mu říkali Haridas. He had, his Muslim name, whatever it was, but he was known amongst the Vaishnavas as Haridas. On měl své muslimské jméno, ale mezi Vaishnavy byl znám jako Haridas. And then there's one more, if we go back to our diagram, there's one outer ring. No, když se vrátíme k tomu našemu diagramu, tak tam je ještě jeden kroužek, ještě více ven. And this ring is particularly interesting, I find. A já nacházím tento kroužek velice zajímavý. Because it consists of animals. Protože tam se nachází zvířata. And rivers and mountains. A taky řeky a hory. And what's interesting is that Lord Chaitanya has some of his most intense experiences of ecstasy in relation to animals and rivers, I should say oceans also, and hills. A co je zajímavé, že pan Chaitanya má jedny z nejvíce intenzivních extází zažívá ve vztahu právě k zvířatům, horám, řekám a k oceánům.
as we know, when Lord Chaitanya goes through Jarikhanda, he meets different animals, and what happens? Víme, že když pan Chaitanya procházel lesem Jarikhanda, potkal se tam se zvířaty a co se stalo? When he meets a tiger on the way, apparently having an afternoon nap. Když tam ležel na cestě tygr, ležel odpoledne po obědě, Lord Chaitanya pokes him with his foot. tak pan Chaitanya ho postrkoval nohou. And he says, hey, wake up, chant Hare Krishna. A říkám, hej, vstávej, zpívej Hare Krishna. And Balabhadra Bhattacharya is going, oh my God, what is he doing? A Balabhadra Bhattacharya říká, oh bože, co on dělá? He's quite in anxiety. On se docela bojí. Later he sees that what Lord Chaitanya is doing is having fun, and he's inspiring all the animals to chant Hare Krishna. A potom ale vidí, že pan Chaitanya se baví a inspiruje všechna zvířata, aby zpívali Hare Krishna. And Srila Prabhupada explains in one of those purports that this Krishna consciousness movement is indeed for all living beings. A v jednom z významů Srila Prabhupada vysvětluje, že toto hnutí je určeno pro všechny živé bytosti. And we may not be able to imitate Lord Chaitanya to inspire animals to chant. A my nemusíme být schopni jako pan Chaitanya inspirovat do zpívání zvířata. But we can do all that we wish to spread his mission amongst human beings. Ale můžeme se pokusit co nejvíc to šířit jeho misi mezi lidmi. And Lord Chaitanya, when he comes to Vrindavan, what happens? He meets with different animals. A když pak přijde pan Chaitanya do Vrindavanu, tam se potkává s různými zvířaty. And the deer that come to him, they lick his body, they follow him. Přijdou k němu jeleni, lížou jeho tělo a následují ho. And later, after he's leaving Vrindavan, he hears the flute of a cowherd boy. Později, když odchází z Vrindavanu, tak zaslechne pasáčkovou flétnu. And he falls unconscious. A spadne v bezvědomí. And when he sees a hill, he runs up the hill thinking it's Govardhan. A When he sees the river Yamuna, he dives in. Když vidí nějaký kopeček, tak tam běží a myslí si, že to je Govardhan. Když vidí řeku, tak Yamunu, tak do ní skočí. Completely overwhelmed with intense ecstatic emotions. Je zcela přemožen intenzivními pocity extáze. So much so that Balabhadra has to go and drag him out of the Yamuna. It seems this happens every day. Až je natolik přemožen, že Balabhadra musí za ním skočit do Yamuny a tahat ho ven, a tohle se děje prakticky denně. Until one day, finally Balabhadra says to Lord Chaitanya, my dear Lord, please. Až nakonec Balabhadra řekne pánu Chaitanovi, můj drahý pane, prosím tě. Please let us leave Vrindavan now. Prosím tě, odejdeme z Vrindavanu. It's getting too much for me. Už to nemůžu snášet. What is the problem? A co je za problém? The problem is you. No problém si ty. Me? What am I doing wrong? Co já dělám špatně? You're doing everything wrong. No ty děláš všechno špatně. You're falling in ecstasy. That's okay, but you're falling in ecstasy in the water. Ty upadáš do extáze, to je v pořádku, ale upadáš taky do vody. And if I wouldn't come and drag you out, you would drown. A když bych tě nevytáhl, tak se utopíš. And this is happening every day. A tohle se děje denně. And if it goes on like this, at some point, you're gonna drown, I'm gonna drown. A když to bude takhle pokračovat, jednou dne se utopíš, já taky. So, could we please leave Vrindavan because it's too intensely ecstatic for you? Mohli bychom tedy prosím odejít z Vrindavanu, protože je to pro tebe příliš intenzivně extatické.
So although this category, so to say, is farthest in a sense from the center, which is Krishna and his associates, it's actually also brought right into the center. Takže je to zajímavé, že tato kategorie, která se nachází na okraji toho kruhu, tak vlastně je tou svou intenzitou přivedena do toho centra. Okay, so I've just given a little one way of reading the Chaitanya-charitamrita. It may be sometimes helpful. Takže se nám tady nastínil určitý způsob čtení Chaitanya-charitamrity, který může být nápomocný. And now it's time to have a little singing music to give a break to our translator. Takže teď je čas zase na zpívání, aby jsme ulevili překladateli.